Tak, čas nám pokročil a já bych rád uvítal ještě jednou Martina Kolmana, který je vývojář navigačního systému Modrana. A tady ten navigační systém Modrana naportoval na různé platformy od Maema přes Yolu až po Tizen a poví nám něco o Sailfish OS od firmy Yola. Takže mu předávám slovo a těším se, co nám poví. Díky moc, musím s těma navigacima trošku pohnout, teďka nebyl poslední dobu trochu čas, ale tak na to půjde. Už mě asi všichni viděli, takže jednu zamávám, asi to zase vypnu tu kameru, takže máte představu, jak vypadám. Já si myslím, že možná lepší, když tě vidíme, jak mluvíš, ale to je jenom můj osobní názor. A tak jo, tak já to nechám běžet, čekat, jestli to teda, jo, je tam něco, dobrý. Ještě teda asi, jo, tady to můžu přepínat. Jo, funguje to. Asi bych teda ještě pro jistotu radši zmínil ohledně vlastně Sailfish OS, co to je zač. Předpokládám, že hodně lidí bylo i na minulé a předminulé a předminulé přednášce a já to beru trošku jako takovou určitou sérii, každoroční. Ale zmíním, co teda je vlastně Sailfish OS. Je to mobilní operační systém založený na Linuxu. Jak už se tady probíralo na minulé přednášce, co se týče použitých technologií, oni používají knihovnu LibHybris a na většině zařízení používají vlastně overpované Androidí drivery. Což jim ale zase umožňuje potom, k tomu se ještě dostanu během přednášky, fungovat na zařízeních, která jsou původně určená pro Android, což má řadu výhod i nějaké problémy s tím, že ty binární drivery, které oni používají, pokud mají nějaké bugy, tak oni s tím nic moc neudělají. A zároveň je to teda operační systém založený na QTčkách, používají pro UI vrstvu QML. Historie hodně stručně, vzniklo to vlastně jako další takový pohrobek projektu Maemo a Migo od společnosti Nokia. V zásadě lidé, kteří na tomto projektu pracovali, si založili vlastní firmu Yola, někdy před 10 lety, bylo teď výročí nedávno. A osamostatnili se a rozhodli se tento operační systém vyvíjet dál. Nejdříve prodávali i vlastní zařízení s tímto systémem a poslední další půlku dekády v zásadě fungují tak, že vybírají nějaké komerčně dostupné Androidí zařízení, pro který tento operační systém je oficiálně k dispozici, s tím, že oni prodávají v zásadě licence. Uživatel si koupí to zařízení, tím, že to zařízení je tuto zařízení od značky od firmy Sony a je mainstreamově dostupné globálně k dispozici. Sony k tomu dělá prostě záruku jako Androidímu zařízení, takže lidé si to mohou pořídit a potom si tam prostě nějakým jednoduchým relativně způsobem ten Sailfish OS naflashovat s tím, že Yole platí za vývoj systému, za update. Je to jednorázová platba a Oni se teda jinak vyvíjí dál ten systém, řeší aktualizace, řeší bezpečnosti aktualizace. A je to taková celkem zajímavý nápad, zajímavá symbioza, protože třeba ten jejich původní hardware, bylo vidět, že jsou malý hráč na trhu a neměli k dispozici ten nejnovější hardware, ta kvalita nebyla až tak skvělá. Zatímco prostě Sony do toho hnali miliardy a oni vlastně se na tom pak vezou dál, což je jako zajímavý nápad. Ale to už jsem jako zmiňoval v nějakých jako předchozích ročnících, teďka se snažím soustředit právě na to víceméně co je nového a trochu se zamyslet nad tím vlastně, jak se Sailfish OS dostal tam, kde je dnes. Jak jsem zmínil, letos je to právě 10 let od té doby, co vlastně změny ve vedení společnosti Nokia způsobily zánik projektu Migo, který v tu dobu následoval šlep jejich projektu Maemo s legendární N900-ky. Inženýři z Nokia, kterým tohle dost vadilo, se tehdy osamostatnili a začali vyvíjet projekt Sailfish OS jako nástupce tohoto operačního systému. A opravdu už je to 10 let. Je to už chvíle, ano. Co se dá v tuto chvíli říct o tom, jaký přístup oni nakonec zvolili? Nevím, jestli to byl jejich původně zamýšlený přístup, ale výsledek je ten, že jejich hlavní devizou zřejmě je opravdu vytrvalost, protože určitě chtěli ty věci mít třeba i dřív, ale nejdůležitější na tom je, že se jim je podařilo ve výsledku potom dostat k uživatelům
a hlavně do té doby přežít. Je mezi tím mnoho iniciativ, které se snažily trochu nějak mainstreamově nebo trochu nějak ve velkém rozjet mobilní operační systémy, které nejsou od Google nebo od Apple, už mezi tím hodně i skončilo. A oni pořád existují dál a jakkoliv člověku může vadit, že přece jenom se to táhne, tak oni nakonec zatím ty věci vždycky dodali, co slíbili, že udělají, i když to prostě trvalo roky. Což je zajímavá vlastnost, která se přece jenom je lepší mít rozumně otevřený mobilní operační systém než žádný, když je to trochu pozdě. Ale přece. Takže doufáme, že jim to vydrží. Popravdě při různých jako tady covidových krizích a tom, jak některé firmy na to měly problémy a další věci, tak jsem se trochu o ně bál, ale ku podivu oni jedou stejným nebo lepším tempem jako dřív i v současné době, takže snad je to v pořádku. Co se týče jako letošního roku, který pomalu za chvíli asi končí, takže celkem hodně se toho stalo v oblasti Sailfish OS. Vydali Sailfish OS 4, to číslování trochu arbitrárně, ale pravda, že třeba tím, že přidali 64-bitovou podporu, asi se hodí zvýšit číslo, hlavní číslo verze. Ještě teda jenom doplním, co se týče, takže vidím nějaké připomínky v chatu. Sailfish OS je to komerční iniciativa, bohužel není plně otevřený, v zásadě nějaké části UI nemají otevřenou licenci. No, ku podivu zároveň není problém portovat tento systém na zařízení komunitou. Oni mají to nějak pořešené, mají na to nějaký hardware development kit, který umožňuje komunitě prostě vzít ten jejich software, když teda není plně otevřený, a naportovat to na cokoliv. To je zase výhoda toho libhybris, takže oni podporují v tuto chvíli nějakých 5-6 zařízení oficiálně a zároveň desítky zařízení podporuje komunita v rámci pomocí toho jejich HDKčka, včetně PinePhone, to je taky komunitní port pro PinePhone v tuto chvíli. Takže 2021 Sailfish OS 4 přešli na 64-bitový ARM konečně. Přešli na to trochu brutálně, protože já jsem právě teďka nahazoval si zařízení nové s 64-bitovým ARMem se Sailfish OS. V zásadě podpora pro 32-bitové aplikace tam úplně moc dobře nefunguje, takže vývojáři nativních aplikací museli horečně dělat nějaké 64-bitové buildy, protože ty 32-bitové úplně neběží. Jak už jsem zmínil předtím v diskuzi o předchozí přednášce, prohlížeč pro Sailfish OS používá Gecko, to znamená Firefox jádro. A Firefox jádro nemá úplně public API pro embedding, takže když oni to updateují, tak musí rebaseovat svoje patche, které se o to starají, takže má to nějaké zpoždění. V zásadě používá nějaká ASR jádra a postupně vždycky updateují. Byl tam zase nějaký UI refresh celkem povedený. Bylo nějaké vylepšení pro vývojáře, vývojářských programů, vývojářské infrastruktury. Vylepšená podpora pro správu zařízení. Toto je hlavně asi hlavní zisk. Nemyslím si, že těch nějakých 30 Eček za licenci od komunity by je udrželo naživu. Zároveň oni dodávají Sailfish OS pro zákazníky, kteří pak to dají, já nevím, někde pošťákům prostě a nějak si tam nastaví třeba co to zařízení jako jim bude poskytovat za možnosti těm jejich firmním zaměstnancům. To je asi drží v tuto chvíli nad vodu, jak to jsem chtěl tady taky zmínit. A tady se dá demonstrovat, jak vlastně fungují aktualizace tohoto systému. A postupně se to tak nějak stabilizovalo, že přibližně jednou za čtvrt roku prostě přijde aktualizace, která opraví hromadu chyb a většinou něco přidá. S tím, že oni jsou finská firma a celkem si zakládají na se trochu jak IKEA, na nějakých jako místních názvech, místní kultuře, a tak trošku to tam tím chcou asi ozvláštnit. Že třeba ty jednotlivé updaty právě pro Sailfish OS 4 jsou pojmenovány podle finských památek na seznamu UNESCO. Předchozí release byly názvy jezer, názvy řek ve Finsku.
Takže takový zajímavý nápad. Právě teda za letošek tady vidíte, co se všechno tam nabouchalo. Selfish OS, jak tady třeba vidět, podporuje emulaci Androidových aplikací, takže je tam víc věcí, co se dají upgradeovat. Není to jenom jádro Firefoxu, ale třeba ta emulační vrstva, která umožňuje běh těch Androidových aplikací. A taky třeba je tady vidět, ta podpora, oni podporují v tuto chvíli ještě pořád i to úplně první zařízení, které od Sony, které začaly podporovat Xperia X, ale zase tím, že jsou závisí na těch dostupnosti těch Androidových driverů pro to dané zařízení, tak už třeba nejsou na té Xperia X schopni podporovat Android 9 nebo Android 10. To je to tady vidět, to zvládají jako novější zařízení od toho Sony, protože na to mají ty novější bloby, bohužel. S tím, že teda je tam vidět určitý trend, samozřejmě upgradeují Firefox, upgradeují ten emulátor. A poslední dobou dost pracují na nějakém sandboxování. Ty Android aplikace technicky už teď běží v sandboxu, protože ten Android tam běží v zásadě v nějakém kontejneru. Je to dost izolované od systému, takže a jde to celé i třeba vypnout. Takže pokud potřebujete třeba Android aplikace a nemáte rádi Android aplikace, tak se dá minimálně udělat to, že prostě ten kontejner s těmi aplikacemi dá na to tlačítko, prostě vypnete, když nechcete, aby byla možnost, že ty Android aplikace v danou chvíli třeba běží. Buď se zadiská, nevím, blbě naprogramovaných aplikací, co vám vyžerou baterii pro Android, anebo nějaké bezpečnosti, soukromí, prostě to celé můžete shodit kdykoliv, což na normálním Androidním telefonu moc nejde. To se dá teda očekávat jako další vývoj, po tady těch jako už novinkách, co jsem zmínil pro letošní rok. Před pár dny, asi před dvěma týdny, bylo nějaké komunitní setkání, kde si online, a vyšly z toho zajímavé informace o tom, jaké bude další podporované zařízení. Zase je tu vidět určitý trochu trend. Konkrétně se zdá, že firmě Yola a firmě Sony se zalíbil telefon Xperia 10 a přidávají další a další verze telefonu Xperia 10 a zase, že Selfish OS postupně podporuje tyto další verze. Nemyslím si, že by byla nějaká vyloženě spolupráce, ale je to takové jako vhodné mid-range zařízení. Takže Xperia 10, Xperia 10.2 jsou už tuto chvíli již oficiálně podporované operačním systémem Selfish OS a bylo ohlášeno, že Xperia 10.3 bude podporováno jako další zařízení. Takže pokud to takhle bude pokračovat, tak asi proč ne. Sony tady u těch zařízení updateuje vždycky nějakou část hardwareu, budu se tam tomu pak později věnovat, co tam třeba vyupgradeovali, co člověka může zajímat jako potenciálně. V tuto chvíli bych obecně doporučoval asi tu Xperia 10.2, případně si už do zásoby můžete pořídit tu 10.3, ale rozumně podporované to bude tak někdy během příštího roku bych čekal. Jak jsem zmiňoval, je potřeba koupit nějakou licenci toho systému a bývalo to omezeno, zatím je to omezené na Evropskou unii, jsou různé spekulace, proč tak mají, že se jim nechce řešit platby mimo evropských zemí nebo nějaké daně. Zároveň byly nějaké jako dohady, že možná jde o softwarové patenty mimo EU. Technicky šlo jenom vyloženě o to koupit tu licenci a projít nějakým geoblokem, co oni tam mají, takže lidi to běžně dělali prostě přes nějaké VPNky. Ten systém pak funguje po tom, co máte tu licenci, jako bez problému, takže já jsem s tím byl v Japonsku, lidi, můžete se podívat na statistiky stažení balíčků z komunitních repozitářů, je tam hromada zemí mimo Evropu, oni už to pak naštěstí nějak neřeší. A tohle by teda už asi taky neměl být problém, někdy od příštího roku mělo být, postupně to nějak budou rozšiřovat. Taky byl problém s Británií, právě kvůli Brexitu, že lidi, kteří si to předtím mohli pořídit z Británie, tak vlastně oni to nějak odřízli právě v rámci těch změn. Takže to by se mělo taky vyřešit. Ještě teda hlásím, teďka nestíhám trochu chat číst, takže pak v rámci diskuze se na to podívám. Nějaká podpora OAuth. Řeší se i podpora Volte, což je hodně zjednodušeně v tuhle chvíli, když telefonujete na Selfish OS, tak se to přepne do nějakého 3G režimu a jde to prostě přes nějaký takový ten jakoby legacy
telefonní režim, řekněme, toho zabudovaného modemu, co tam oni mají. S tím, že Volt, tak jak já to chápu, je v zásadě nějaké VoIP, které jde přes vlastně asi nějaký ten mobilní datový kanál, jaksi transparentně. Problém je, že třeba v zemích, kde není 2G a 3G, tak už může být taky problém, protože tam vlastně to Volt je jako vyžadováno. S tím, že jsou tam i nějaké jiné důvody, myslím si, že snad ten kanál je nějak líp šifrovaný, než takové ty nepříliš bezpečné GSM hlasové kanály. A pravděpodobně možná lepší kvalita nebo něco, ale zároveň je to teda nějaký strašný bastl, takže na tom oni pracují. Ať chcou nebo nechcou, asi to budou muset podporovat, takže snad se to pořeší. Chcou zapnout sandboxing pro všechny aplikace, uživatelsky by to mělo jít kdykoliv jako overridenout. A zároveň zatím to vypadá, že to má asi celkem dobře udělané, že to není jak ta starých času na N9 a MIMO, kde se oni o tohle ještě tehdy v Nokii nějací lidé pokoušeli a nebylo to moc dobře udělané, takže jako pokroky vidět. Teďka pár let dozadu přidali podporu pro šifrování dat na zařízení, ale to takové lepší než nic v tuto chvíli, protože v zásadě šifrujete to lock screen kódem, který je pouze čísla. A prostě ta entropie tam není, takže když vám ten mobil někde ukradnou, tak jako pokud nejsou moc sofistikovaní, tak ty data aspoň budou nějak šifrovaná. Pokud jsou sofistikovaní, tak prostě tam budou brute forceovat číselné heslo a to mají prostě za 5 minut. Takže měla by být podpora podobně jak na normálním deskovém počítači pro alfanumerická hesla do budoucna, pro Lux na těch zařízeních. A to už by mělo být podobně jak když vám ukradnou laptop, když tam máte rozumné heslo. Co třeba trochu ještě zatím je dost celkem problém, ale ne, úplně, není to až takový problém. Zase máte staré stabilní API, používají QT5 zatím pořád a používají ještě relativně staré verzi. Takže pokud chcete používat nějaké novější QT-čkové fičury, tak teď je to problém. Ale zároveň zase se to nemění, no, takže něco. Ale budou to muset dřív nebo později pořešit, jinak vlastně skončí s nějakým jako nekompatibilním QT5-kovým forkem. A zatím už jako jinak updateovali skoro všechno v systému, takže zase jim to podaří pořešit. Zmiňoval jsem nějaký nový hardware. A tohle je v zásadě ono. Je to Xperia 10.2. Je to midrange zařízení od Sony. A je to v tuto chvíli nejnovější oficiálně podporované zařízení. Ještě to jde sehnat snad jako nové nebo zánovní celkem v pohodě. Celkem jsem to začal porovnávat i s N9-kou z pár důvodů. Je to teda samozřejmě, tady je vidět jasný trend, jak už zmiňoval Pavel na předchozí přednášce, ty zařízení jsou čím dál delší minimálně, i trochu tlustší. Ale je tam řada podobných vlastností s tímto, taky už tuto chvíli 10 let starým telefonem, ještě od Nokia, posledním oficiálně vydaným zařízením s MIMO. No, konkrétně to, no, spíš MIGO v tu danou chvíli už, no, to je složitější. Dobrá věc na tom je, že to má OLED obrazovku, což je vlastně od N9 první zařízení oficiálně podporované s OLED obrazovkou Sailfish OS. A dokonce ještě z dob N9 je tam podpora pro low power mod, pořád v systému, který konečně se dá, ono to fungovalo i na LCD obrazovkách, ale ne tak pěkně, takže konečně Když to zařízení, když to tam zapnete na té Xperia 10.2, tak vám to tady dělá takový ten hezký jako low power režim. Nějaké ty doplním OLED obrazovky svítí jenom těmi pixely, které mají svítit, zbytek nesvítí, takže není problém tam zobrazovat dlouhodobě nějaká data. Samozřejmě musíte s tím jako jezdit, jak se vám to tam vypálí, což ten systém doufám dělá. Ale nežere to skoro žádnou energii, protože tam prostě svítí pár pixelů. Na N9 se s tím hodně pracovalo. Mají to různé jako Androidi, telefony to taky už nějak dokáží. A když mají OLED obrazovku a tady konečně Sailfish OS zase má zařízení, které to má, což je podobné jako na té N9, ta s tím OLED displejem taky to zpracovala. Taky je to plastové, teda N9 měla i zadní část, to vlastně byla jako vanička, ve které prostě byl strčený ten telefon. Tady jsou jako teda ty části z toho, ale nemůžu si pomoct, připomíná mi to tu N9. A obecně to zařízení je jako strašně dlouhý, ale není až tak jako tlustý. Tady když se třeba porovnáte s nějakým, tady nějaký Androidí telefon, tak prostě, počkej, takhle, tady je kamera.
je to trošičku užší, je to poznat v ruce, takže pokud jste měli N9, není to úplně špatné zařízení, je to prostě dlouhá N9, trochu mi to tak přijde. No, o 4 cm delší, jinak není o tolik jináčí. Vnitřnosti, tady je to teda popsaný. Jak už bylo zmíněno, má to teda nějaký Gorilla Glass, to třeba teďka v PinePhone nemá, ta současná verze má nějaké tvrzené sklo, ale právě ten PinePhone Pro mimo nějakých těch lepších vnitřností by právě měl mít taky nějaký ten Gorilla Glass, takže by to mělo být trochu odolnější. Další novinka vlastně pro oficiálně podporovaná selfie zařízení, konečně je to trochu odolné proti vodě a prachu, ta Xperia 10.2. Lepší procesor, lepší GPU, má to 4 GB RAM, ještě to nemají úplně odladěné, doufám, že teď jsem updateoval na nejnovější verzi systému, protože mi přišlo, že Omkiller se občas prostě úplně divně aktivoval občas a prostě zabil nějakou aplikaci, což určitě to nemohlo být kvůli RAM, to muselo být něčím jiným. A takhle to vždycky bylo, že pokud oni přidají podporu a tak jako do 3 měsíců, půl roku, pak už je to stabilní. Ale předtím je to plně použitelné, akorát to občas dělá jako divný věci, že se vám třeba, nevím, vypne prohlížeč, protože ho prostě zabije Omkiller omylem. A i když má dost RAM. Je tam na tom zařízení tentokrát jako celkem hromada kamer, což jednu chvíli byl problém, protože Selfish OS prostě aplikace měla jedno tlačítko na kameru přední a kameru zadní. Nebyl to tak reálný problém, protože komunitní aplikace pro focení kamerama tím, že v komunita podporuje hromadu third party zařízení, které ty kamery měly už od jak živa jako víc než dvě vzadu, takže jako používali lidi nějakou komunitní aplikaci na focení a teďka myslím předminulý release tam už přidali i do té oficiální, takže není problém přepínat mezi těmi třemi kamerami. Nejzajímavější asi tady je ta širokouhlá 120 stupňová kamera, to je celkem pěkná věc, tím už se dá nějaká scéna celkem líp zachytit, nějak je to celkem normálka, normální kamera, zoomová kamera, to už je tak trošku standard na modernějších zařízení, že tam prostě nějaká ta, co má zadrátovaný dvojkový zoom. To úložiště, to je celkem dobrá věc, zároveň s tím souvisí i to, že konečně Selfish OS na tady tomhle zařízení má rozumně velké rootfese, oni mývali rootfese asi 2 giga a tam se zároveň instalují všechny nativní aplikace, takže prostě, že tam prostě usurují tady tyhle věci. Takže už teďka dělají se nějakých jako 5 giga a už je to trochu menší problém třeba s aktualizacemi, které vlastně nějaký potřebují místo na rootfese. Furt je tam teda USB-C tam je a je teda dvojkové zatím pořád, ale je tam teda 3,5 jack. Myslím, že to je jako asi jeden z důvodů, proč oni vlastně tady tyhle zařízení drží, protože mají ten 3,5 jack. Čečka otisku prstů taky dokonce funguje, to tady zřejmě pod tím tlačítkem. Oni to nějak s tím trochu hejbali v předchozích modelech. Měla by tam být trochu větší baterie než těch předchozích Xperia 10. Výdrž se zdá být dost v pohodě zatím. Tady, jak už jsem předtím zmiňoval, co bude teda další podporované zařízení, tedy vidíte tu řadu, je to tak přibližně jednou za rok, za dva. Problém vždycky je, že ty telefony taky tak jako vydrží na trhu, tak ten rok v lepším případě. V horším případě třeba 9 měsíců v mainstreamové distribuci a pak už musíte řešit nějaké jako takové ty jako pofidernější nějaké e-shopy, které vám to dodají. Ale zatím se to celkem daří. Výhoda je, že vlastně všechny ty telefony, včetně ty Xperia X, která asi bude v tuto chvíli jako nejlevnější, XR2 zase je trochu novější, ta bude trochu dražší, tak jdou sehnat jako z druhé ruky. Akorát je potřeba dát si pozor na jednu věc, a to konkrétně to zařízení musí být schopné si odemknout bootloader. Ty image Selfish OS pro instalaci nejsou podepsané výrobcem, takže je potřeba odemknout bootloader, jinak to tam nedostanete. Případně teda, no, možná nějakým rootkitem nebo něčím obejít tady tyhle kontroly. Říkej. Je známá doba, jak dlouho to bude podporované. Říkají oni dopředu, že by to chtěli podporovat, nevím, třeba 5 let nebo 3 roky nebo něco takového. Jola jednička vydržela 7 let, ale nevím, mě se to úplně kupovat nechce, když nevím, jestli to vydrží 3 roky nebo 5 let a dávat za to 10 teda.
No, já nevím, tu jedničku podle mě nedropnuli ještě tak dávno, jako podle mě to bylo těch 7 nebo 8 let, tak nějak, no. Ono, oni to podle mě oficiálně neříkají a myslím si, že jako to ani nedokážu úplně předem říct, tam může být jako hromada faktorů. Záleží totiž taky o tom Open Device programu, to tady vlastně, o tom tady, to tady vlastně zmiňuji, i tady ještě na tom slajdu je to vidět dole. Myslím, že tady pak budou lidi, kteří se v tom nějak angažují a právě řeší třeba to upstreamování, tím si právě pracují na tomhle. Takže ono to nezávisí jenom na nich. Je to o tom, že třeba jak dlouho Sony drží ten program, v tom programu ten mobil. Nevím, jak moc oni potom jako řeší třeba, dostávají od Sony nějaké aktualizace pro ten jako... Ten Open Device program je o tom, že Sony prostě řekne, nějaký, máme tady tenhle nějaký telefon a tady k tomu je prostě bundle kernel drivery. Nevím, jestli oni potom, co ten bundle prostě dropnou pro to nějaké zařízení, tak jako jestli ho pak nějak jako aktualizují. A není to prostě bohužel jenom o tom selfieši. Každopádně, když vezmete, jak dlouho, kolikrát, nebo jak krátko dlouho výrobci podporují zařízení, tak jako v tuto chvíli ta Xperia X je podporovaná už 4 roky, brzo 5 let. Takže jako takhle. Problém teda samozřejmě je, že u té Xperia X dostanete tam prostě CV patche, dostanete tam veškeré updaty pro Sailfish OS, API pro nativní aplikace, ale oni nejsou schopni updateovat ten kernel a ty drivery, aniž by prostě museli lidi přeflešovávat. Takže třeba není tam podpora pro ty novější jako verze, emulace a novějších verzí Androidu. Stejně tak, jako kdyby nějaké byly updateované drivery, to, nějaký nový bundle s novými drivery, tak to tam taky jako není. No. V tuto chvíli jakoby bych řekl, že minimálně, kdyby někdo si chtěl něco z tohohle pořídit, tak je ta XA2, bych řekl, je to minimum, co by si člověk dneska měl sehnat. A jak říkal teďka Honza, teda Pepa Mlich, ohledně, jakože dávat na to desítku, ono, desítku dá člověk za ten, nevím, jestli tuhle 10.2 tolik stojí teďka, ono to zase šlo dolů, ale pokud si prostě seženete nějakou třeba tu XA2, to bude za pár tisíc někde z druhé ruky, jakože v nějakém rozumném stavu. To je jako zase výhoda, pokud si ověříte, že to jde odemknout ten bootloader, tak stačí jakýkoliv šrot prostě takhle někde z internetu a jako mělo by to fungovat v pohodě. Takže takhle. Takže to fakt nevím, jak to tam je. Nemyslím si, že to jsou schopni předem říct. Já jsem třeba osobně bych byl i celkem za to, kdyby to nebylo jako nějakých těch jednorázově pár desítek euček za tu licenci. Mě by dával celkem smysl, kdyby jako člověk platil jim něco průběžně, protože pak by je to motivovalo to zařízení podporovat, dokud je tam dost lidí, co za to jako platí průběžně. Takhle je to o tom, že fakt reálně furt je to lepší, než na tom, kdy ten výrobce toho Androidu telefonu prostě od vás dostane prachy, když to koupíte, pak už nemá zájem o nic. Ale no, je to takový asi kompromis. Oni dělali nějaké jako průzkumy v komunitě, asi prostě dost lidí, nikdo nebyl moc ochotný a jakoby dávat jim průběžně nějaké prachy, aby to udržovali zpětně, jako kompatibilní. Ale zatím jako teda nedropli jediné zařízení v tomhle programu, což beru jako pozitivní. Takhle vypadá ta XA3, 10.3. Je to jako, měl jsem v zásadě problém, párkrát jsem musel jsem měnit ten screenshot, protože on to vypadá fakt úplně stejně. V zásadě jediná věc, co se liší, je, že tady to má takový nějaký slot vpředu. Oni jako vždycky updateují jako část toho vybavení u toho telefonu. A popravdě se mi to i celkem líbí, než řešit, co teda vlastně třeba na tom telefonu dropnuli, co přidali, tak tady v zásadě oni prostě vždycky updateují nějakou část toho. Takže třeba tady konkrétně ta trojka proti té dvojce, lepší prostě procák, lepší to vlastně ten sok. Má to víc RAM. Padlo tady o tom, že třeba PinePhone má pomalé úložiště. Částečně určitě bude víc typů a víc rychlostí právě toho EMMC, myslím, to bylo zmíněno, ale zároveň má to nějaké limity na propustnost. Takže třeba tady ta 10.3 oproti 10.2 už nepoužívá EMMC tady, tenhle mobil, ale používá to UFS technologie. Pro zajímavost třeba některé takové ty jako vlajkové Samsungy už to nějakou delší dobu používají, taky už tam nemají EMMC, mají tam to UFS a z nějakých benchmarků to vychází, je to dost rychlejší technologie. Je to zase už taková víc SSDčkovitější, zatímco EMMC je v zásadě, no, řekněme, SD karta embedovaná. Mělo by tam být USB 3-kové USB-C, což by mělo lepší přenosová rychlost a zároveň teda asi video výstup by měl být konečně. To by taky mohla být novinka pro Sailfish OS, tam jsem na to celkem zvědavý,
jak si s tím ten systém popere, jestli to, jak by to mohlo fungovat. Nebylo by špatné, kdyby třeba to nahodilo nějaký jako desktop view. Myslím si, že na PinePhonu to nějak funguje, tam je nějaká byla to nějaká ta Convergent Edition, takže možná něco z toho by se dalo zrecyklovat. Víc baterie, podpora 5G v nějaké podobě, to taky jako by byla novinka pro Surface OS, tak jsou zvědaví, jak to, nebo jestli to budou podporovat takhle hnedka z začátku. Ale jinak je to v zásadě to samé, je to prostě dvojka s lepšíma vnitřnostma, což s tím problém nemám, to mi přijde jako právě celkem dobré. Další taková zajímavá iniciativa, kterou taky slibovali jako roky dozadu, ale konečně teď se to jako jim podařilo nabouchat pro Surface OS, je iniciativa Windows CHUM, nebo projekt CHUM. Zase je to Surface OS, takže prostě námořnická nomenklatura Yola je nějaká loď malá a Sailfish je prostě nějaká ryba, tak myslím, že to je taková ryba, co má prostě na hřbetu takovou velkou ploutev. Mečoun, jo. Takže konkrétně čam je nějaká návnada, co se háže do vody na lákání masožravých ryb. Takže tady jako tohle v zásadě je o tom, uděláme repozitář, do kterého lidi budou dávat balíčky a společně maintainovat. A to přiláká další uživatele a vývojáře, kteří budou do toho přidat další balíčky. Lidi, kteří zažili Maemo, co zažili potenciálně i Fedoru před šestkou. Tam bylo to tak, že prostě třeba u toho Maema prostě Nokia maintainovala nějaké ty core balíky. A zároveň bylo repozitář, kam lidi mohli dávat různé jako praktické programky, knihovny a stavět na tom. Podobný pokus byl i s Fedorou, ale tam to prostě moc dobře nefungovalo a nakonec prostě se nebylo už z toho Fedora Core se přešlo na prostě Fedoru, kde vlastně společně maintainují všechny balíky. A na to Maemu to celkem dobře fungovalo i takhle jako odděleně. Stejně tak se to dá představit, že tohle je vlastně nějaká jakoby kolekce, jako obří kolekce žijící na Kopru nebo žijící jako nějaké obří PPAčko, která rozšiřuje nějak ten základní projekt. Zatímco v současnosti právě spíš ty Kopry a PPAčka jsou jako nějaká jedna konkrétní věc, tak tady je to o tom, prostě dáme tam toho hodně. Může to pak mezi sebou třeba i záviset a budeme nějak řešit jako updaty, kolize a tak. Je to jako ještě celkem v začátcích, ale už to nějak funguje. Já jsem tam pár balíků poslal, dal jsem tam myslím Vget, dal jsem tam TIG, dal jsem tam a ještě něco třetího, co se teďka nespomenu. Není to jako složité, je to o tom zásadě, dal jsem to vlastně z ty balíky z Fedory, někde jsem tam odladil něco ve spec fileu, submitnul jsem jim to do toho projektu, oni to přijali, teď to tam asi maintainuju ve výsledku, kdy bylo potřeba, to nějak budu updateovat nebo řešit nějaké kolize. Zatím je to teda hodně jako zatím vývojářsky zaměřené, když se repozitář přidáte, tak pak máte ty balíky, můžete se instalovat na to zařízení. Ale jako chcou to nějak líp zpřístupnit koncovým uživatelům, což jako praxi zásadně znamená nějaké asi jako grafické rozhraní, nebo zpřístupnit to pomocí nějakých jako grafických rozhraní, aby uživatelé mohli z část těch jako grafických aplikací nebo nějakých těch toolů nějak jako jednoduše si to na zařízení nainstalovat, právě aby to nemuseli třeba bouchat někde v command line nebo přes SSAčko, aby se tam třeba mohli vybrat, že chcou, já nevím, Vget a pak ho tam mohli používat a nemuseli to všechno instalovat z command liney. Takhle to nějak vypadá, jestli jste někdy něco dělali s OBSkem, není to nic až tak jako fancy zatím, je to zase nějaký jako OBS projekt, do kterého prostě posíláte balíky a těch pěti lidí, co se o to starají, tak prostě vám to nějak eknou a začlení to tam. Tady vpravo můžete si všimnout, to jsou všechny ty různé targety a různé verze, pro kterých to oni buildí. Že taky snadno třeba na to přijdete, když ten balík, co jste tam submitnuli, by z nějakého důvodu nešel zbuildit na novějším Surface OS, tak se to hnedka nějak pořešit. A je tam právě, je tam třeba Emacs, když se podíváte. A je tam teda nějakých těch asi 150 balíků zatím, což jsou top level balíky potenciálně, jako těch subbalíků tam bude ještě víc. Jak už jsem zmiňoval i v anotaci právě přednášky, zmíním se i o PinePhone. Hodně jsem si říkal, že bych toho mohl zmínit víc. Pak jsem se podíval, že hromada v PinePhone přednášek, takže jsem si řekl, dobrý, nemusím to řešit všechno sám. Ale jako už jsem to měl v anotaci, takže
Zmíním pár věcí, co mě třeba osobně zaujaly teďka na PinePhoneu. Poslední době PinePhone tady taky někde mám. PinePhone jste viděli, to vám asi nemusím ukazovat. Ale i když se primárně zabývám se Sailfishové zprávy, vím tam na tuto navigaci, jak už zmiňoval Pepa Mlich před chvíli, tak PinePhone mě taky určitě zajímá a to bych taky chtěl říct, jakože Sailfish funguje už na každodenní používání asi od roku 2013, ale ideální by bylo prostě mít, aby to bylo plně otevřené. Jakoby, zatím je to určitá daň, co člověk za to platí, že má prostě Linuxový mobil, který jde používat, že to není všechno open source. A tak trochu doufám, že právě něco, co vzejde z toho PinePhoneu, tohle nahradí časem. Nebo to donutí teda firmu Yola to celé open source, no to jedno nebo druhé. Takže o PinePhoneu, co mi přišlo jako hlavní téma, bych řekl, jako nějaká stabilizace. To, že víc telefonů, teda víc, už jsou nějaké ty novější verze PinePhone, jak bylo změněné, některé ty starší verze měly problémy s power managementem, takže ty novější verze už jsou snad trošku stabilnější. Stejně tak ta distra se mi přijde stabilizují, už jich nepřibývá tolik v tom šíleném seznamu, co oni mají na stránkách. A když už tak se, tak jako toho dokáží víc dělat. A co se teda týče nějakých jakoby nových projektů, už tady bylo zmíněno na předchozí přednášce, a to je projekt Simple X Mobile. A tady tohle teda, a je to trochu vidět, celkem zajímavý nápad, je to iniciativa, která staví, myslím si, že je to taky na, že v zásadě oni vezmou Postmarket OS Image a doplní tam nějaký svůj software. Je to taková jako zajímavý nápad, kdy ty aplikace jsou tam nějaká, to jsou nějaké SACLES, je to nějaká iniciativa pro jako nějaké jako pěkně fungující aplikace a je to spojené s nějakým kontextovým menu a hodně to jako se drží různých Unixových konvencí, takže jako můžete tam prostě psat SMSky ve Vimu, můžete to tam nějak jako pipovat někde do toho, můžete to ovládat prostě z command line všecko. Ale zároveň je tam prostě jako hezké ovládání, kde třeba jako tlačítkem prohlásit to s tlačítkem dalším, myslím, že snad na vypínacím tlačítkem potvrzujete. Takže jestli někdo zažil jog dial na starých Sony telefonech, mně to vždycky přišlo jako dobrý nápad a tady se to tak trochu daří oživit. Takže v zásadě to o tom, že máte jako mobil, kde nemusíte všecko patlat prostě na obřích tlačítkách na displeji, ale všecko se vlastně ovládá pomocí jako hardwareových tlačítek a pomocí nějakých gest, což Sailfish OS taky hodně věcí ovládá gestama, je to jako vyzkoušená věc, Android to čím dál víc vykrádá. Takže není to vůbec špatný nápad a hlavně to taky do velké míry řeší to, že desktopové Linuxové aplikace, prostě když plácnete na mobil, tak to je těžko použitelné, protože to prostě potřebuje nové UI. Tady to nutně nepotřebuje nové UI a v zásadě to celkem pěkně funguje. Kamarád to zkoušel v tu danou chvíli, právě byl zase problém s nějakým voláním a tak, ale to pravděpodobně bylo prostě nějakou starou Postmarket OS Image. Na druhou stranu jako to ovládání a výkon byl úplně v pohodě, takže je to zajímavá iniciativa, určitě přeji hodně štěstí. Image si najdete, jsou na konci slajdu jsou odkazy. Určitě bude někde odkaz na stažení slajdů, takže tam se to dá takhle na to v pohodě dostat. Když si dáte hledat do Google Simple X Mobile, určitě to najdete. Když chcete mít Tiling VM na mobilu, to je jasný, a psat SMSky ve Vimu. PinePhone Pro, slíbil jsem, že zmíním, myslím si. Už o tom přišlo, padla řeč při minulé přednášce. Je to PinePhone a je to pro PinePhone. Vypadá to v zásadě úplně stejně zvenku. Ale jsou v tom výkonnější vnitřnosti a stojí to trochu víc. A plus minus 2021 s trochou štěstí by to mělo během letošního roku běžet aspoň nějakým vývojářům. V zásadě vykuchali ten hardware, co tam měli předtím, ten Alvinera, narvali tam ROG chip do toho. Zároveň teda by mělo být odolnější přední sklo a sklo na kameře, takže nevím, jak moc se PinePhone škrábe, já tam mám nějakou folii, až tak jsem to moc nikde netahal zatím, ale asi se to škrábe, tak tam dali lepší sklo. A jinak teda, prý snad by tam měl být lepší power management, dokonce to je nějaká jako special verze toho nějakého konkrétního typu toho ROG chipu,
který už oni použili v nějakých dalších jako svých produktech toho Pinu. Takže no, asi jsou si celkem vědomi toho, že ten power management na tom normálním Pineforu není úplně zázračný. Takže tak. A ještě teda zmínili, prý není to Pinephone 2, je to prostě high-end normální Pinephone, takže Pinephone 2 bude něco asi jako radikálnější změna. A jak jsem zmínil už i předtím, doufal bych, že snad jako to neskončí na jako výkonnějším a výkonnějším hardwareu, což tam o sobě byl dobrý základ, ale že to skončí na tom, že budou třeba malé Pinephony pro lidi, co chcou malé fony. Ježby. A tady jsou teda nějaké ty změny. Pokud si teda ten Pinephone rozhodnete pořídit, co vlastně vám to dá. Jsou tam teda nějaká ty... Prostě A72 je víc než A53, nějaká jako výkonnější jádra. Asi výkonnější GPUčko, má to víc RAM. Display víceméně stejný, akorát teda to IPS-ko, má to na sobě ten Gorilla Glass. Uložiště je dost větší, to si myslím, že se hodí. Na té Xperia 10.2 těch 100 plus giga úložiště interního se celkem hodí. Takže snad i tady. Je to teda jenom MMCčko, nedošlo tam k upgradeu na nějaké to UFS, to by třeba mohlo být v nějakém Pinephone 2. Ale stejně tak jsou rozdíly i mezi EMC, takže a doteďka vlastně všechna safe-shoe zařízení mají EMC a stíhá to, takže to snad není problém. Ten modem, který vlastně oni mají samostatný pro v Pinephonech, ten je ten stejný, což určitě byla fura práce podporovat ten modem a asi jako nějak funguje. Takže tohle neměnili. Zadní kamera už by neměla být takové nějaké to strašné flusátko, co tam je teďka. A měla by tam být nějaká jako lepší modul, tak doufám, že vybrali nějaký modul, co se dá dobře drivery podporovat. Ale můžete si všimnout, že vlastně tady to flusátko kameru zadní, tak z toho udělali přední kameru. Že právě nějaká ta 2 megapixelová, co byla v tom starém Pinephoneu, tak teďka vlastně ta zadní je vpředu, takže můžou zrecyklovat minimálně tu podporu pro tu přední kameru. A jinak teda, taky myslím, bylo na předchozí přednášce zmíněno, Pinephony mají nějaký daný interface jednak pro zadní kryty. A stejně tak mají nějaké ty dip switche, kterými se dají přepínat, zapínat prostě, já nevím, modem a tady tyhle věci. To tam taky je stejně. A hlavně teda ty pogopiny, takže jako nějaké třeba klávesnicové moduly a tak. Mělo by to být kompatibilní hardwareově, to je v pohodě. Stejně tak baterie, furt je to ta stejná nějaká kompatibilní s nějakým Samsung Gym telefonem. Stejně ta kapacita je stejná. Novinka, USB-C konektor pořád je tam, ale už by to měl být jako USB 3-kový USB-C konektor, takže snad lepší konektivita. Co se týče videovýstupu, oni už teďka nějak dělají videovýstup přes ten USB-C konektor i přes USB 2. Takže... No, mělo by to být rychlejší. A jak jsem zmínil, tam jsem jenom spíš jako ten Pinephone nakousl. Primárně jsem to bral jako self-shoe přednášku, protože Pinephone je tu zmíněný v dalších přednáškách. Vlastně byla to předchozí přednášce a budou ještě další dvě, které se jim zabývají, tady jsou zmíněné, jak se jmenují. V zásadě určitě skoro každá přednáška si o něm bude mluvit dneska na Upnobility tracku. Tady jsou teda nějaké ty odkazy pro porovnání těch různých modelů, které se už podporuje. Tady je teda třeba seznam těch v tom Open Device programu zařízení. Tady něco o tom ČAMu. Seznam Lister pro Pinephone, projekt Simple X Mobile. A tady zase porovnání těch dvou Pinephone, co teďka jdou sehnat. A to je teda všechno, co se týče přednášky. A asi teda prostor pro dotazy teďka. Já se asi začnu tím, že se podívám, co se vlastně dostalo v chatu a určitě píšně něco dalšího, na to stihnu. Jo, takže první otázka, co tady vidím. Proč stavět operační systém na Androidu, když se Androidu chceme vyhnout? A obecně jde o to, protože potřebujeme hardware. Proto v zásadě Selfish OS používá ty Androidi telefony, protože prostě jsou dostupné. Dokud nebyl Pinephone, tak tohle vlastně byla jediná varianta. A
celkem dobře jim to doteď fungovalo, ale je to zase, samozřejmě je to dočasná záležitost. Ideálně chcete hardware, který můžete nativně podporovat bez potřeby tady tohodle, ale jako ten Android tam v zásadě není, vy z něho vyřvete ty bloby. Ta Androidí emulace je samostatná věc běžící v kontejneru, kterou oni podporují, takže ten Android tam prostě není, tam jsou prostě jako jeho kusy ve podobě jako low-level binárních driverů. A ty nebyla tam potom otázka další, jestli to můžeš nějakým způsobem ukázat, jak ten systém vypadá, jestli máš nachystanou nějakou i živou ukázku a jasně, jako klidně. Toho ovládání toho uživatelského rozhraní, ono takhle nevím, jestli to jo, klidně. Bude dávat smysl. A mezi tím, to se to bude trochu vidět. No, jasně. Mám ještě za sebe dotaz k tomu, nebo možná připomínku k tomu, vlastně když ty máš to komunitní zařízení, tak to komunitní zařízení, tak tam není podpora toho Androidu. A já jsem si teďka všiml, že na ty komunitní zařízení oni přidávají podporu Vadroidu, takže jakoby ta podpora Androidu tam je a neskoušel jsem úplně, jak to je. A ty máš nějaké zkušenosti s těmi komunitními buildy pro nějaké jiné zařízení, než já nevím, tady ta Xperia, která se dá koupit licencovaně? No, počkej, ještě ukážte nějaké, tady vlastně se to, nemalá věc, oni mají gesto pro přepínání aplikací, nebo přepínání ze systému do aplikací, je to spojité gesto, takže se chcete podívat třeba na hodiny, taková blbina, takže zjednodušeně, tady mám nějakou aplikaci, nějaký hodiny, a přepnu se zpátky na systém, launcher na aplikaci je ze spoda, tady mám nějakou aplikaci, nějaký klient, zavřu to tak, že, počkat, jsem to zmáčkal blbě. Dobrý, mám tady jen třeba hodiny, chci zavřít hodiny, přejedu přes levý nebo horní roh, levý nebo pravý roh, zavřu aplikaci. A jsou tady tohle nějaký VLCčko Androidí, a mám tam nějaký ten vizard, jsem to poprvé spustil, ale prostě jako... tady to je, co chce, no, tak třeba tohle je VLCčko. Jdu do systému, přejedu přes levý nebo pravý okraj, jsou v systému, zase chci pustit aplikaci takhle ze spoda. A ještě třeba ukážu, já nevím, jak vypadá nativní aplikace, třeba příklad je prostě tohle nějaké settings. A je tam nějaký stack, takže třeba v rámci té aplikace můžu se vracet vlastně gestem, který jde přes okraj. Obecně asi bych doporučil, najděte si dáte hledat se vyšovec do YouTube, určitě tam budou nějaká jako demíčka, takhle přece jen takhle na kameru na laptopu to úplně, kdyby to nejde pořádně asi. Takže tak, jako je to v pohodě použitelné, hodně to pracuje s gesty přes okraj displeje, takže asi tak nějak. Jo, jinak teda ještě dojedu teda ty dotazy, ještě máme nějakou chvíli na dotazy, koukám tak odhadem 10 minut. Jo, jak tady už píše, Pavel píše, je to opravdu jenom, jsou to ty drivery, to je, LibHybris dělá to, že ty drivery, které jsou builděné pro knihovnu Bionic, která, je to prostě, oni mají glibc, nemají glibc, mají prostě Bionic místo toho, tak to přeloží pro glibc, aplikace jsou v zásadě QTčka a C++ nebo QTčka a Python, to jsou nativní aplikace, plus je tam teda zvlášť ten kontejner, ve kterém může člověk pouštět, když chce, ale nemusí Android aplikace. Jinak tady byl další dotaz, jestli někdo netuší, jestli se chystá oficiální podpora Selfish OS pro PinePhone místo neoficiálních komunitních buildů. To je dobrá otázka. Myslím si, že do toho nepůjdou, protože prostě PinePhone je těžko podporovatelný podle mě hardwareově, že prostě oni by to byli podle mě schopni udělat, ale nemyslím si, že to udělají třeba pro tu současnou generaci právě kvůli těm různým hardwareovým bugům. Prostě oni by pak byli ti, co budou řešit všechnu podporu uživatelskou proto. Co se teda týče těch jako komunitních buildů, já jsem to reálně nikdy nepoužíval nějak jako day to day. Zkoušel jsem to třeba na tom PinePhoneu, ale vím, že jsou zařízení, která jsou hodně dobře podporovaná komunitou. Jako, myslím si, že nějaké OnePlus zařízení právě má celkem dobrou komunitu kolem sebe a je to jako v pohodě použitelné. Prostě nativní aplikace vám tam poběží stejně. Není tam ta podpora pro tu emulaci Androidu, ta je vlastně součástí, to je jako v zásadě hlavní věc, co si člověk na té licenci pořizuje, stejně tak s tou vlastně podporou oficiální, ale jsou právě projekty na to, jak tohle rozjet
jak tohle rozjet právě v těch komunitních verzích, protože to je jako hlavní ta bulířka toho. Mám teda komunitní zařízení, mám tam prostě komunitní Selfish OS a nemám tam emulaci Androidových aplikací, což přece jenom se celkem hodí. Pokud tohle nepotřebujete, tak jako klidně si můžete prostě pořídit mobilní komunitní zařízení, ale jste pak třeba závislí na tom porterovi, aby pokud prostě nový update toho Selfish OS potřebuje nějaké tweaky pro to zařízení, tak jako je to pak o něm.